Taky bych vás rád pozval na první akci, kterou pořádáme 3. září od 5 hodin tady v Impact Hub Praha K10, kde bude možnost se s náma potkat a pobavit se rovnou o jednom z tématů, který řešíme, a to je, jak komunikovat o tomhle jako těžkým tématu klimatické krize. Pozitivně, negativně, mixem. To jsou otevřené otázky a strašně se těším na tu debatu.